Domácí zápas s Budějovicemi nám žádné body nepřinesly, jak ho hodnotíš? Tak vlastně začátek zápasu nám moc nevyšel, nevytvářeli jsme si moc šancí, z čeho bychom vstřelili góla, pak vlastně český Budějovice jsme jakoby do ničeho nepustili, žádný šance, žádný si nevytvořili, pak vlastně z trestňáku nám dali góla na 1-0, tak jsme se snažili jsme se dobývat, vytvořit si lepší šance, aby jsme dali aspoň na 1-1, měli jsme tam penaltu, bohužel se nám ji nepodařilo proměnit, ale nic se míjí na tom, že další šance pořádně jsme si nevytvořili a prohráli jsme 1-0. Čím to, že venku se nám podařilo dvakrát za sebou vyhrát, ale naopak doma žádné body nezískáváme? Těžko říct, jestli nám to venku svědčí víc. Dělali jsme pro to maximum, měli jsme před zápasem na hotel. Nevím, těžko říct, těžko si to vysvětlit, jak je to možné. Šance na záchranu pořád je, byť asi už jen teoretická. Věříte stále v ní a jdete si zatím? Tak určitě. Byl hlavní cíl dneska vyhrát. Bohužel se to nepodařilo, ale pořád tam naděje. Ještě máme, tuším, 4 zápasy do konce. Budeme bojovat dál, budeme se snažit zachránit tu ligu, ale je to těžší. No, teď to bude těžší. 3 body by se nám dneska hodili. Děkuju.